milí rodiče a kmotři našich prvopřijímajících, brzy po narodení jste přinesli tyto děti ke křtu, aby se narodili znovu z vody a z Ducha Svatého a dostali účast na Božím životě. Tehdy jste slíbili, že je budete vychovávat tak, aby se v nich Boží život stále rozvíjel. Nyní tyto děti doprovázíte, aby měli plnou účast na slavení Eucharistie. Je to vzácná chvíle, za kterou jsme všichni vděční a oslavujeme Boha, že je tak dobrý. A nyní se obracím na vás, milé děti. Při vašem křtu vaši rodiče a kmotři vyznali svoji víru a slíbili, že v této víře vychovají i vás. Dnes a teď vy sami máte vyznat tuto víru, zřeknete se zla a před svými rodiči a kmotry i před celou naší farní rodinou. Zároveň slíbíte, že budete věrné Pánu Ježíši až do smrti. Proto se ptám vás všech i každého zvlášť. Chceš žít ve svobodě Božích dětí a zříkáš se proto hříchu? Ano. Chceš, aby tě hřích nikdy neovládl a zříkáš se proto všeho, co k němu láká? Ano. Ano. Zříkáš se tedy zlého ducha a všeho, co působí a čím se pyšní? Ano. Ano. Bez živé víry se nemůžeme líbit Pánu Bohu. Proto se ptám každého z vás. Věříš v Boha, Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země? Věřím. Věříš v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, jen se narodil z Panny Marie, byl ukřižován a pohřben, vstal z mrtvých a sedí po pravici Otcově? Věřím. Věříš v Ducha Svatého, Svatou církev obecnou, Společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení těla a život věčný? Věřím. Tak věřím. Tak věří církev a tuto víru vyznáváme a ona je naší slávou v Kristu Ježíši, našem Pánu. Amen. Milé děti, při křtu jste se stali také členy velké rodiny Božích dětí, která se nazývá církev. Proto se ještě ptám každého z vás, teďka vás dva osobitně. Chceš milovat Pána Ježíše a s radostí přicházet do kostela a společně slavit bohoslužby? Chceš milovat také své rodiče, sourozence a ostatní lidi? Chceš svým příkladem přivádět k Pánu Ježíši také ty, kteří ho dosud neznají? Bratři a sestry, proto se teď společně obraťme ke společné modlitbě k Bohu našemu Otci. Nebeský Otče, prosím tě za svatého Otce, za naše biskupy, kněze a jáhny, ať nás učí tebe poznávat a opravdově milovat. Prosíme tě za nemocné, trpící a nešťastné. Naplň je radostí a pokojem a dávej jim sílu k nesení kříže. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za všechny děti a mládež naší farnosti, ať nacházejí Ježíše a rádi ho následují jako světlo svého života. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za naše rodiče a sourozence, ať tě všichni poznávají a milují. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za radost, odvahu a vytrvalost, abychom svým dětem dávali příklad života podle Evangelia. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za naše rodiny, aby se staly místem lásky, porozumění a odpuštění. Prosíme tě, vyslyš nás.
Prosíme tě za nás, kteří dnes poprvé přijmeme tvého syna Ježíše, abychom se vždy těšili ze setkání s ním tak jako dnes. Prosíme tě za všechny, kteří dnes shromáždili v tomto kostele, ať se radují s námi z toho, že ty, Bože, miluješ každého člověka. Pane, vyslyš úmysl této mše svaté, která je obětovaná za zemřelého Jana Doležala. Prosím, vyslyš nás. Nebeský Otče, milostivě vyslyš naše prosby, ať radost tohoto dne stále provází celou naší farní rodinu. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Sestry, aby se má i vaše oběť zalíbila Bohu, Otci všemohoucí. Shlédni Bože na naši službu, posvět tyto dary a spolu s nimi přijmi i nás, abychom ti patřili na věky, skrze Krista našeho Pána. Vzhůru srdce. Amen, Pane. Vzdávejme díky Bohu, našemu Otci. Je to důstojné. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče, všemohoucí, věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. Neboť ty jsi jeden Bůh a jeden Pán, se svým jednorozeným synem a Duchem svatým. Nejsi s nimi jedna osoba, ale jediné bytí v Trojici. A ty jsi nám zjevil, a my věříme a vyznáváme, že tvůj syn a Duch svatý má s tebou tutéž jedinou slávu. Tímto vyznáním víry v pravé a věčné božství klaníme se i každé osobě zvlášť a jedinému bytí, jediné svatosti a moci. Pro ní tě chválí všichni andělé i archandělé, cherubové i serafové, a bez ustání jedním hlasem volají: Jsi svatý Bože a právem tě chválí všechno, co jsi stvořil, neboť skrze svého syna, našeho Pána Ježíše Krista, mocí Ducha svatého, všemu dáváš život a všechno posvěcuješ. A ustavičně si shromažduješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena obě čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosím, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého syna, našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb. Vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni,
Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry. Tvou smrt zvěstuji. Tvé vzkříšení. Proto na památku spasitelné smrti tvého syna, jeho vzkříšení a na nebe vstoupení a v očekávání jeho slavného příchodu přinášíme ti, Bože, toto díku zdání, tuto oběť živou a svatou. Shlédni na oběť své církve. Vždyť je to oběť tvého syna a jeho obětí jsme byli s tebou usmířeni. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplň ho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu, našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvětější Panou a Bohorodičkou Marií, s tvými apoštoly a slavnými učedníky, se svatým Václavem, svatou Barborou a svatým Janem a se všemi svatými, našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej, Bože, celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi. Upevní ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, našeho biskupa Jana, jeho pomocného biskupa Josefa, biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený věd. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při nás. Vždyť stojíme před tebou podle tvého. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry, i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí. V jednotě Ducha Svatého po všechny věky věku. Amen. Ve společenství se všemi, kdo vyznávají Kristovo jméno, pomodleme se modlitbu, kterou nám odkázal Pán Ježíš. Otče náš, jenž jsi na nebesi, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše jako i my odpouštíme našich viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvobod nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť tvé je království, moc, sláva. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům: odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve. A podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď v jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věku. Amen. Pokoj Páně zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem, pozdravení.
Ten, který na sebe vzal hříchy světa, blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři Beránka. Pane. Drahý Ježíši, věřím, že jsi Bůh a že jsi tady přítomný v kousku chleba a vína. Klaním se ti a miluji tě. Věřím, že se na mě díváš s láskou a těšíš se na to, že za chvíli ke mně přijdeš. Vím, že se mi z lásky celý daruješ a proto ti i já chci darovat celé své srdce. Odpusť mi, pokud jsem se od tebe často vzdaloval a pokud jsem se za tebe styděl. Dnes tě čekám, přijď ke mně a zůstaň navždy se mnou, protože nepokojné je mé srdce, dokud nespočine v tobě. Jsi to nejdražší, co mám. Náš nebeský Otče, vyznali jsme dnes, že ty se svým Synem a Duchem Svatým jsi jediný Bůh a Pán. Kéž v nás svaté přijímání posilní tuto víru a prospěje nám ke zdraví duše i těla. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Bratři a sestry, Marunko, Honzíku, já vám blahopřeji, že jste dnes mohli poprvé přijmout Pana Ježíše do svého srdce. Že jo, po té lidské stránce se až tak nic extra nestalo, že jo, není to nějaká, že jo, jak když někdo přijme poprvé nějaké extra speciální jídlo nebo něco takového. Ale v duši se to hodně změnilo. A proto je důležité, a to vám chci odevzdat, abyste si zachovávali tuto duši neporušenou. Tak jak jste teďka krásně oblečení, abyste v takovém krásném obleku přišli i před Boží tvář jednou do jeho slávy. Abyste si to roucho, na Marunce je to vidět víc, že jo, to bílé, krásné, neporušené, zachovali i v duši. Toto vám chci popřát a já jsem dneska taky během této mši svaté si často připomněl i tu svoji chvíli prvního svatého přijímání, mám to pořád před očima, je sice už od toho asi 21 let nebo nějak tak, ale přece je to chvíle, kterou si i vy
zachovejte v srdci na hodně dlouho, nejlépe do konce života. A aby vám to něco připomínalo, tak vám tady chci dát takovou malou památku. Já si chci taky poděkovat, protože pro mě to je taky veliká milost, že jsem mohl i vás, milé děti, připravovat a že jsem se mohl s vámi setkávat i s vašima rodičema a starýma rodičema při této přípravě. A taky jste mě hodně obohatili a připomněli také hodně věcí. Takže já vám děkuji za tuto milost a Pánu Bohu taky děkuji, že jsem mohl vás takto připravovat. Já ještě chci už využít tuhle příležitost a Honzik bude mít teďka svých 15 minut slávy, ale Honziku všechno nejlepší k dnešním narozeninám, že jo? Dnes jsi se narodil nejenom pro život tady na zemi, ale i pro život s Ježíšem Kristem novým způsobem, takže si to pamatuj a vždycky v tento den si i připomínej tuto krásnou událost, kterou jsme dneska měli. Na závěr, bratři a sestry, přijměte požehnání. Pán s vámi. Požehnej vás a ochraňuj všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Bohu.